Myslete si, že to je slepice, jo? Už takovou vpředu, ale... Esto! Koze na podvozky, Nino! Pohladila jsi? Ještě si běž pohladit. A děcka, teďka buďte hodní, bo teď jak donesu... Fakt nevidí to tak, že... Řady těch klučků vylez... A věřte tomu, že já jsem totiž ten zlý anděl. Georgi, do garáže! Počkej. Tady není tolik toho prostoru, ale vidíte, že ten dravec se snaží, jo. Králíku, slepiče,